Ve tvé mysli začni od konce. Tak se jmenuje druhý návyk. Na úplný úvod si představte, že jste na vašem vlastním pohřbu. Sledujete váš vlastní pohřeb a na tom postupně bude mluvit vaše rodina, vaše matka, váš otec, vaše babička, bratr, sestra. Dál tam promluví váš nejlepší přítel, váš pracovní kolega a známý z nějaké komunity. Ve chvíli, kdy o vás bude mluvit vaše matka, co bude říkat, jak vás bude popisovat, jakou osobu ve vás viděla, váš otec, vaše babička, váš bratr, vaše sestra, jak o vás budou tito lidé mluvit, jaká slova budou používat, jako jakou osobu vás budou popisovat. Po vaší rodině předstoupí váš nejlepší přítel. Co bude říkat on? Jaká slova bude používat? Jakou osobnost ve vás váš nejlepší přítel bude vidět? Dále předstoupí pracovní kolega, kolega z vaší práce. Jak vás bude popisovat on? Jaké vaše úspěchy bude zmiňovat? Jaké vaše vlastnosti? O jakých vlastnostech bude mluvit? Nakonec předstoupí známý z nějaké komunity, ve které dnes jste. Jakým způsobem vás bude popisovat on? Představte si tyto osoby, jak o vás mluví, co o vás říkají, jak byste chtěli, aby vás popisovali. Co konkrétně by o vás měli říkat? Druhý návyk je o tom začít od konce. Začněte dnešek s představou konečného stavu. Kde hodláte být, kým se hodláte stát. Všechny věci v našem životě jsou vytvořeny dvakrát. První je mentální výtvor, výtvor v naší hlavě. A ten druhý je fyzický výtvor. Ta druhá tvorba je o tom, že přetvoříme ten náš mentální výtvor v realitu. Musíte si být jistí, že se vám ta první mentální tvorba opravdu povedla. Že je taková, jaká má být. Je to kvůli tomu, aby se následně povedla i fyzická tvorba a nemuseli jste ji předělávat. První mentální tvorba, představa naší budoucnosti v naší hlavě, je v každé oblasti našeho života. A naše výsledky, to, co je venku, je ta druhá fyzická tvorba. Každý z nás má střed našeho života. Kolem našeho středu jsou složky jako bezpečí, to je naše identita, naše sebehodnocení, naše osobní síla nebo nedostatek této síly. Složka vedení, zdroj našeho životního směru, kompas k naší mapě. Další složka je složka moudrosti. Ta je o životní perspektivě, o life balance, work-life balance. A čtvrtá složka je síla, naše kapacita k vykonávání akce, naše vitální energie pro rozhodování a konání. Vedle těchto čtyř složek, vedle tohoto základního středu, má každý z nás alternativní středy. Patří tam například střed manželství. To jsou lidi, kteří jsou silně orientovaní na svůj vztah, na svou partnerku, na svého partnera. Střed rodiny. Lidi, kteří jsou výrazně závislí, výrazně orientovaní na svou rodinu. Střed peněz, finance, vydělávání peněz. Střed práce, v tom jsou často workoholici. Lidi, pro které je práce na prvním místě. Střed posedlosti. Hodně lidí žene nějaká posedlost, nemusí být nutně materiální. Střed potěšení. Sem patří často bohémové, lidé, kteří hledají určitý druh potěšení. Problém tohoto středu je, že každé další potěšení musí být větší a větší. Střed přátelství. Do toho většinou patří mladí lidé. Jsou emočně závislí na svém příteli, na svém kamarádovi. Nebo střed nepřátelství. Nevýhodou tohoto středu je, že reagujeme reaktivně na našeho nepřítele. Dalším středem může být střed komunity. Silná závislost na nějakém členu komunity nebo na komunitě jako takové. A střed sobectví. Zahleděnost do sebe. Je mnohem jednodušší rozpoznat střed někoho jiného, než ten svůj vlastní. Identifikujte svůj střed, kde bude ležet. Může jít i o kombinaci několika středů. Přemýšlejte o tom a udělejte si toto jednoduché cvičení. A cílem je postupně přecházet do středu principů. Principy jsou velmi stálé, velmi stabilní. Pro lepší pochopení si to uveďme na jednoduchém příkladu. S vaším partnerem, partnerkou jste již delší dobu domluvení, že večer půjdete na divadelní hru. V ten stejný den, kdy máte na tu divadelní hru jít, vám zavolá váš šéf s tím, že urgentně potřebuje pomoct něčím práci, urgentně vyřešit nějakou situaci. Pokud jste hodně orientovaní na střed manželství, střed rodiny, střed přátelství, budete reagovat podle tohoto středu. Pravděpodobně dáte přednost automaticky vaší partnerce,
vaší ženě. Pokud tam jdete s nějakými kamarády, řeknete si, co by si pomysleli, kdybych nepřišel. Pokud jste právě více v tom středu přátelství. Pokud jste ve středu práce, peněz, posedlosti, vaše reakce tomu bude odpovídat. Pravděpodobně upřednostníte práci. Dáte přednost vašemu šéfovi. Pokud jste ale ve středu principu, jste schopni se nad situací objektivně zamyslet a vytvořit řešení nezávislé na jednotlivých středech. Můžete si například říct, půjdu do práce a udělám to nejnutnější. Zbytek přeložím na ráno a část úkolů deleguju. Tím stihnu divadelní hru a vyhovím tak všem. Budu maximálně spokojený. První návyk říká, jsi programátor, jsi tvůrce. Návyk 2 na něj navazuje a říká, začni tvořit, napiš svůj program. Sepište si své osobní poslání, to nebude práce na jeden večer. Při tomto sepisování budeme využívat dvou základních technik, vizualizace a afirmace. Vizualizujte, představujte si v hlavě vaši budoucnost. Do těchto představ zapojte tolik emocí a pocitů, kolik jen dokážete. Představte si například, že máte poslední 3 měsíce života. Jak by vypadaly? Co byste dělali? Žijte jeden týden v této představě a konejte podle toho, dělejte si poznámky, jak by ty 3 měsíce měly vypadat. Když člověk odhalí, na čem mu opravdu záleží, čím skutečně chce být, co chce dělat a co chce mít, začne myslet ve velkém měřítku a rozšíří se jeho obzory. Využívejte také afirmací. Dobrá afirmace je osobní, je pozitivní, je v přítomném čase, je představitelná a je emocionální. Vytvořte si vaše vlastní afirmace a ty vizualizujte. Každý den věnujte tomuto cvičení několik minut. Jako příklady afirmací můžeme říct, jsem stále úspěšnější a úspěšnější v mé práci. Jsem efektivnější a miluji ten pocit, když dokončím úkoly, které jsem si zadal. Jsem magnet na, jsem úspěšný v. Vytvořte své vlastní afirmace. Doktor Charles Garfield objevil zajímavou věc. Většina úspěšných světových atletů a vrcholových sportovců využívá vizualizaci. Představí si to, procítí to, projdou si tou zkušeností ještě předtím, než se to reálně stane. To můžete využít v každé oblasti života. Před prodejní prezentací, před vystoupení, před těžkou zkouškou. Využívejte principu vizualizace a afirmace ve svém vlastním životě. Teď se dostáváme k samotné tvorbě osobního poslání. Své osobní poslání můžete rozdělit podle vašich životních rolí. Zaměstnanec v určité kariéře, v určité pracovní roli, vedoucí projektu, přítel, syn. Přemýšlejte o vašich životních rolích a přemýšlejte také o tom, jaké role máte v různých komunitách, jejichž součástí jste. Další možností je rozdělit své osobní poslání podle cílů, které máte. Pojďme se podívat na jednoduchý vzor, na jednoduchý příklad, jak může vaše osobní poslání vypadat. V první části budete mít napsáno mým osobním posláním je a doplníte vaše poslání. Může to být například mým osobním posláním je pomáhat 100 000 lidem v tom denně růst, denně být lepší v tom, co dělají. V druhé části doplníte vaše cíle a vaše silné stránky. K naplnění tohoto poslání a vypíšete si vaše cíle, vaše silné stránky a vyjmenujete, popíšete, jak vám budou pomáhat pro dosažení vašeho osobního poslání. V té třetí části vyjmenujete vaše role. Student, poradce, přítel, člen komunity, který dělá nějakou konkrétní činnost. A popíšete ty role, popíšete, jak v těch rolích máte vypadat. Jakmile identifikujete své role, vyjasněte si dlouhodobé cíle, které v těch rolích máte, které v nich chcete dosáhnout. Stanovte si také rodinné poslání. Vyvěste si je ve své domácnosti. Vaše hodnoty, respekt, láska, povzbuzující pravidla. Vytvořte také poslání organizace. Každý člověk by se s tím měl ztotožnit. Měl by se podílet na tvorbě tohoto poslání. Za čím lidé stojí, jak se chovají k sobě navzájem, k zákazníkům. Pro posílení druhého návyku aplikujte jednoduché úkoly. Promyslete a zaznamenejte, jak by o vás lidé mluvili na vašem vlastním pohřbu. Sepište si své role. Určete si čas, k
kdy nebudete věrní denním aktivitám a budete se věnovat práci na osobním poslání. Určete si, které životní středy se vás týkají. Začněte tvořit poznámky, zapisovat myšlenky pro vznik vašeho osobního poslání. Vyberte si situaci, které budete čelit a aplikujte na ní myšlenku mentální tvorby, první tvorby. Sdílejte myšlenky druhého návyku s rodinou a vaší organizací. Sdílejte druhý návyk s lidmi, který může pomoci. Držím vám palce, přeji vám hodně štěstí a sledujte cestu úspěšných.